Čau lidi, já vás vítám u prvního mýho let's playe na co? Na Minecraft, ale na co? Na čarovný Minecraft. Tak, dáme si default. A tohle bude můj první let's play na mém novém kanále mcmilanick.cz. A mám ještě jeden, jzd.milanick.cz. A tam budu točit traktory, mapu jakou najdu, hezkou. A s traktorama, modama, jaký si tam dám. A nebo i klasik, uvidí se, jak mě to bude bavit. tak. Já nevím, jak jsme dali jméno. Tak třeba třeba takhle. Kliknu, uvidíme, jaký se nám udělá. Teď to jenom přivítání, tak mě napadlo, že jenom vytvořím svět, jak bude vypadat všechno. A přivítání jenom, aby jsme se setkali. Já mám jiný. A jsem si nedávno dostal mikrák, tak doufám, že to i zvuk všechno bude lepší, protože když jsem natáčel vlastně dřív na své starší sluchátka na jiný kanály, tak no, to byl ten zvuk úplně blbej. Doufám, že tady ten bude lepší. Když se to laguje, nechci si mi snižovat nějakým cože? No tak jestli se tady mám jako zabít, to se bude špatně žít. Shit. Nějaké osoby pochybuje, se to tam nějak bude pokračovat. Tak jsme v břizovém biomu. Takže jdu ve břizovém. Zajímalo mě, jestli to někam pokračuje. Nebo to je jenom takový prostě ostrůvek, co tady na něm mám jako dělat. Vidíme to, že to bude kobla. A tam to je opět. Hej, myslíte, by ten tam mohla být? To vypadá na něco? Asi už ani ne na odstup, ale nějakou velkou zeměnu. A vidíte, mám recept, mám čarovný. Nevím, proč mi to napadlo. Když jsem to viděl na uložtaky, to bylo hezká. Když jsem potom viděl i videa, že natáčí gamer, to jsem vůbec nevěděl. Vím, jak jsem ho měl odbrat, tak jsem to tam kázal, tak jsem se koukal, viděl jsem, to je docela zábava. Já to znám, umím tam dost věcí, ale docela mi to nejde s tím, jak se tomu nadává. Minecraftem. No tak uvidíme, já tady přeplavu, doufám, že to bude... Ale to není. Kdyby tady bylo hodně Mateušů, třeba jiný biom než přízový. Přízový jsou hezký, ale mám tady písek, taky dobrý Mateuš. Máme tu hlínu. A my dál, co už vidím. Jako tady to je hezký, jako tam na těch ocelích bych se zapědal, ale bych chtěl fakt, aby jsme měli masivní most, anebo nějaký centrum lodiček, nebo vlaků. Tak jo, ty vogo, tolik věcí. Jsem zjistil, když máte buncolo často, dostanete takové věci. To jsme zjistili až teď. Protože jsem dostal, Hej. Viděli jste to? Taky? Nebyl. Tam už je to. Tak já to ukončím, já to má ostůvko, budem to je to maso. No, to plňuje hodně, to je dobrý. Když se uvaří. Ale ne vždycky vypadne docela vzácný, tak doplňuje hodně. Tak no to má ostůvko ukončíme, bylo to jako přivítání, to belte. A budeme pokračovat. Třeba, já nevím, aby jsme mohli příští díl zahájit, že se vydáme do jeskyně, nebo načešíme pár surovin a uděláme si domeček, ale když já stavím domeček, je to tak na 5 dní, nebo spíš na 2 měsíce, než postavím, protože já tam všechno vyleduju, dokud se mi to fakt nelíbí, já jsem takový maniak, prostě builder jsem moc. Hej, to je ten strom, no tak já to ukončím, ať to nezdržuju
A na další díl se koukneme do jeskyně. Tak ahojky a mějte se dobře.